toho, že jsem psycholožka a učím sebelásku. Teda uvědomila ve 22 letech jsem to šla vyzkoušet. A bylo to boží. A navíc, já jsem v té době vlastně právě studovala tu psychologii. Já jsem ji studovala v Německu, v Regensburgu. A bylo to vlastně hodně náročné období zpočátku, než jsem se tam naučila nějak fungovat, žít, než jsem se naučila jazyk. A tak nějak se zžila vlastně s tím úplně novým prostředím. A spustily se mi panické ataky. A tenkrát musím říct, že mě marihuana hodně pomohla, že jsem se naučila vnímat, jak to vypadá, když je moje tělo a moje psychika úplně uvolněna. A nevěděla jsem, že vlastně ten pocit toho úplného uvolnění, že to není to THC, ale že to je vlastně jiná látka, že to je CBD. To jsem zjistila, že jsem byla úplně uvolněna a že jsem byla vlastně i v tom pocitu bezpečí, takového určitého emočního zazdrojování, že jsem se cítila vlastně, že je všechno v pořádku, že jsem se sebou v kontaktu, že je mi hezky, že takový, jak kdyby maminka mě objala. To byly vlastně tyhle ty pocity. Že to THC bylo to, co dělalo ty příběhy, že jo, a ty různé útěky od reality, ale to CBD bylo vlastně to, co mi dělalo tenhle pocit. A to jsem zjistila až později, když už jsem teda okusila to čistý CBD. Protože jinak to neucítím, jako ty bachovky nebo ty homeopatiky. To je pravda, že u těch bachovek třeba na mě taky mají trošku, jako vlastně na mě úplně mají jiný efekt než třeba to CBD, když si pak dám takhle silnější. No, ale povídej dál. Tak jsem si dala těch 10% a byla jsem nesmírně překvapená, že fakt do hodiny třeba jsem byla úplně vyklidněná. Bylo to na mě právě moc, těch 10%, bylo to opravdu sedativní, takže se mě chtělo tak spát, ale začala jsem tak jako tady mít takovej čip. Pecka, jako zase, je to na jaře. Je tady i dcera taky otevřela pusinku. Je to tak. No tak jo, hele, já ti moc děkuju, to jsou takové základní otázky, které byly a já jenom chci pozvat vás, pokud to jsou opravdu sračky. Tohle nemá cenu poslouchat. Psycholožka. Dnes se podíváme na to, jaké by mohlo mít možné nežádoucí účinky a pro koho není vhodné. Účinky u užívání CBD se dělí na krátkodobé a dlouhodobé. Ty krátkodobé se mohou objevit hned po užívání CBD a může se stát, že nám za chvíli odezní. Ty dlouhodobé se projeví až v delším horizontu, například při delším užívání CBD produktů. Při užívání CBD se může nejčastěji vyskytnout takových 5 hlavních nežádoucích účinků. Tím prvním je nízký krevní tlak. Říká se, že CBD není ideální pro lidi, kteří trpí nízkým krevním tlakem. Moje osobní zkušenost je taková, že sama mám nízký krevní tlak a užívání CBD produktu na to nemá vůbec žádný vliv. Dalším možným nežádoucím účinkem užívání CBD může být sucho v ústech, průjem, nechuť k jídlu a také únava, ale tady je důležité zmínit to, že CBD při nízkých dávkách působí tak, že nás nabudí a při vysokých dávkách působí spíše sedativně, což je žádoucí, když chceme spát, ale ne během dne. Z dlouhodobého hlediska se při užívání CBD mohou nejčastěji vyskytnout problémy jako přibývání a ubývání na váze, nějaké abnormální výsledky jaterních testů, anebo pocit únavy či malátnosti. To ovšem může souviset také s užíváním dalších léků anebo s nesprávným dávkováním. Užívání běžně dostupných léků v kombinaci CBD většinou není žádný problém, ale existuje několik výjimek, například užívání antidepresiv. CBD totiž může interagovat s léky různými způsoby. I léky, které vypadají, že s účinky CBD nebudou mít souvislost, mohou mít za následek negativní interakci kvůli tomu, jak játra nebo ledviny různé léky zpracovávají. Z tohoto důvodu se musíte o používání CBD promluvit s lékařem, pokud užíváte nějaké léky. Lékař vám poskytne přesnější radu, to je pravděpodobné, že CBD bude s nimi nějak interagovat. Další interakci s léky můžete najít na našem blogu kanatura.com. Na závěr bychom se ještě měli zmínit, pro koho nejsou CBD produkty vhodné, a to jsou lidé, kteří trpí poruchami funkce jater, potom jsou to těhotné a kojící ženy a lidé, kteří trpí alergiemi na konopí a konopné produkty.